telefonní budky tady. Jsem zapomněl na piráty úplně. Piráti, pojďte dělat třeba tohle. Tak, 82%, 81%, bydlí tady někdo? Ty vole, tady bydlí lidi, jak jsme na tom s bydlením. 10 půr, 2 velov, 2 velov, postavíme dům, house, tady bychom mohli postavit house, yes. A mohli bychom postavit další tenhle šílený barák někde. Někde, třeba zde, tady by se to hodilo. Cool. Proč ne, tady bychom mohli jako tak, aby se neřeklo protáhnout tu cestu, tak. Ta-da-da-da-da-da-da. Jo, a ten Red Star. Ne. Jo, zase volby? OK. Red Star, co to dělá? Citizens living in the vicinity of the newspaper have a chance, mají šanci 25% změnit své politické názory pro komunisty, vždycky když odpočívají a neplatí to, neovlivňuje to přesvědčené nebo kované, ty co jsou kovaný ve svých názorech, snižuje to svobodu o 10. Okay. As a captain of industry, I often think about getting my own boat. But I usually spend the money on more factories instead. Urban development můžu klidně. Problem, Presidente. Yeah, with those sneaky reds. How did you guess? Back Scott. Export pro Western Powers. Jo. Akorát to potřebu. Easy win. Okay, easy win. Activate work mode for every newspaper sheet. Some say that they read President. Cool. I know you always keep your promises, but the citizens today can be very exacting about what counts. Faith happiness musíme, jasně. The perfect communist utopia, President. Childhood museum, mausoleum, strong die. You have dreamed of a time when all are equal. Dobrá, nechte mi chvíli bejt, sakra, obchod, export pro západní mocnosti. I jo, na to. Okay. Co budeme exportovat? Wow, tam jsou, to se absolutně nevyplatí, pánové, ale mám něco vyvážet do prkínka. My nemáme ještě konzervárny. Jo, proč ne, yes. Dobrá, tak to uděláme teda. Faith, víru musíme vylepšit. Co bychom vyzkoumali tu katedrálu teda? Yes, postavili, to bude nějaký mega stavba zase, to tady nemám kam dát. Vedle nás bychom to tady, jo, co to je za operu klidně, jasně, proč ne, tady, tak. A El Presidente, máme peníze, to je zajímavý, tady mám strašný problém s penězma v tomhle s tom, na téhle mapě. Construction potřebujeme, máme I'm not sure how much or what it cost. Okay. Potřebujeme construction lidičky. Construction. Tady seš. Jo, tam jsem si chtěl postavit ten. Děláme hodně síra. Tak, počkej, to jede v oboje, dobře. Ty už máte ty hlavy, co tam měli s těma hlavama, to je hrozný. Víru musíme zvednout teda, jak to vypadá s vírou. Faith coverage. Tady stále je to na prd. Tady by to chtěl nějaký kostel zřejmě, tady postavíme kostel nějaký. Faith quality. Nic moc. A ta kvalita je vlastně spojená s tím, že to jsou obyčejný ty, jo, že? Obyčejný jako ty budovy, protože kvalita tady z té kapličky, nebo co to je, bude samozřejmě nic moc. Kvalita v kostele bude trošku lepší, že jo? Kvalita v katedrále bude úplně nejlepší. A tady v tomhle dalším kostele, nákupní centrum, kapitalistický kostel, tak tam to bude úplně nejvíc, nejlepší. A my musíme zvednout Faith Happiness.
Okej. Okay. Co kdybychom tady postavit teda další ten kostel? To se tam vleze akorát. Okay, no. A Childhood Museum, Media Education, Childhood Museum, kolik to stojí? 3500. Yes, proč ne? Postavíme to. Kam to bylo? Tady k nám, El Presidente, tak budeme mít, tam nepotřebujeme mít žádný cesty. Nebo tady, sem se to vejde. Tady budou mít vedle blázince, to bude hnedka postavený. Vidíš to. Měli bychom začít, možná bych měl trošku navýšit produkci. Děláme málo věcí strašně. Z produkce teda bychom mohli udělat konzervárny, ale na konzervárny já potřebuju elektřinu. Na elektřinu potřebuju power plant, takže... Judgment is always impeccable, Presidente. But might I make a tiny suggestion? Cleanse polluted entertainment, residential and tourism building. Use garbage dump or waste treatment facility to cleanse building, okay. To bude public services, ne? Ne. Government? Ne. Stejně si nemůžeme teďka nic dovolit, ale... Kde to je? Kde to sakra je? Tady, garbage dump, jsem slepej. Jsem jenom slepej! 1000 peněz, okej. Okay. Jak je to velký, sakra. Velký. Ačkej. Ono to má takovýhle pokrytí. Cool, tak to postavíme tady vedle střední školy, tím to určitě vadit nebude. Jo, akorát se to tam nevyleze. To je, vleze, super, přesně, akorát. Tak, raid complete, cool. Měj se jedle hezky, čau. Fechtbuch od Warhorse, Dobrá, to by byla jedna produkce. Co? Už to letí? Vy jste měl někdy taky přečíst asi ty popisky, co tam jsou. No, nikde nic, okej. Třebuji víc peněz. Presidente. Fanfare, okej. Postavím fanfare, to víš, že jo. Nemáme na to peníze. Potřebujeme elektřinu. Shit, je na to nějaký. Comrade Presidente, what a pleasure to finally meet you. Rumors suggest that you have been my ally for some time. Dobrý den, soudruhu. Soudruh Vlad Orlov, vítejte u naší tady na našem ostrově, soudruhu. Good morning, Presidente. Today's code is... Oh, we no longer have need of spy codes. So sad, but the party is correct. Zbourej ministry a zbourej custom office? What? Tady nějakých moc věcí najednou. Na to není časově omezený. Industrial... Issue the urban development. Jo, na to nemám teďka prachy, takže... Ty chceš issue the... Tax cut addict. To jsem udělal? Já jsem to nepřijal, ten jeho úkol. Ty vole. Another day and the commissar of the... Můžu to zrušit? Už to můžu zrušit? Už chci peníze? Tak nic. Což je další? Fanfare peer. Ministry have mausoleum a jo, to ok, přibývají komunisti, přibývají. Faith, musíme zvednout víru. Cleanse polluted, to se snad 100.
average have an average job happiness i. To nevím, jestli zvedneme, ale proč ne? To increase the average job happiness, you need to provide more suitable jobs to decrease the unemployment rate and higher budgets. Usually increase the job quality, which defines the job happiness for the workers. Je, to je skvělý, až na to, že já nemám prostě na to peníze. Že jo, a já potřebuji teďka postavit elektrárnu. Musíme to nechat běžet. Potřebuji prachy, ty krásu. Jsme na mezině. Shit. A few opportunities came up. Ne, to nechci. Fak mám zbourat ministerstvo, ty bráho? OK. Počkej, to, co to bylo? Ministerstvo a main quest? Takže to musíme udělat. Zbourat ministerstvo a zbourat custom office. A custom office jsou zde? Ne, tak nevím, tady. Ne, to je immigration office. To je divadlo? A opera? My máme univerzitu? Aha, OK. Já jsem nevěděl, že máme univerzitu. Custom office, tady. OK. Very good, comrade president. Presidente, I have been empowered by the party to respectfully continue to do as I always have. It's always correct. Zbourej všechny náboženské budovy a nastav ústavu na na ateistický stát. OK. A co vyslat komanda na peníze? Už jsou zpátky? Jo, už jsou všichni zpátky, OK. Peníze, no to je tohle, ale... Uvidíme, no. Tam jsou tři věci, no. Záleží, co dostaneme. Vyšlem všechny na tohle, na ten treasure hunt. Uvidíme. Stay vigilant, Presidente. Subversives are everywhere. Heck, I might be one. Chceme lidi? Chceme lidi? Nechceme lidi. Lidi máme, myslím, že dost, ne? Lidi máme dost. Piráty na zlato a komanda na peníze? To je pravda. Jo. To je jako výborný, že musím zbourat všechny náboženské budovy, zvlášť když se snažím dosáhnout zvýšený tý. A teď jsem dostavil katedrálu, jo, mimochodem. Si já srandu, jako. Jo, my musíme vyzkoumat prvé. Já potřebuji ale zajistit větší to, já nemám, já prostě potřebuji víc peněz. Power plant. Můžeme to udělat, bude to lepší udělat tady asi, a pak to udělat těma pomocí těch, že tady těžíme uhlí. Takže to udělat tady. A pomocí těch srágor, tu energii prodloužit, tu elektřinu prodloužit až sem. To by teoreticky mohlo jít, to snad dosáhne, to má větší dosah. My máme teď Research Lab zadarmo. Nevím, furt to ukazuje cenu. Ale možná jsme měli, nevím, netuším. Jo, počkej, jako Research Lab, jako budovu Research Lab, nebo co Research Lab? Jako budovu? Nějaká budova?
No, každopádně nemáme jako úplně žádný finance. Ose, minus 12 tisíc, výborně. Psalo se to, že jsem zároveň, no to já vím, ale to jsem nepochopil, co to je, jako, kde to je, research, tady je výzkum. A jako budou research lab, nebo? Inspirativní billboard, no, to bychom teďka potřebovali. Research lab, tady. Jo, je zadarmo, ale musíme i prvé mít ten blueprint. A lot of knowledge for the research of regime tools, okay. Víte co, možná zrušíme tohle, protože ten upkeep je docela drahej. Ten taxcut, doufám, že se to zruší brzo, to vyprší. A jo, máme malou produkci, jo, tady poří, ale to by měli... Jo, oni tam byli už. Máme malou produkci věcí, no. Nechci nic, nemám na to. Nemáme příjmy. Takže. My to musíme nechat běžet. Jsem stavěl. I've got a problem, Presidente. Yeah, with those sneaky. Jsem stavěl spoustu budov jako jako ty kostely, že jo, a všechny možné neprodukční budovy, no a zapomněl jsem na produkční budovy a na to, že potřebujeme taky přece jenom vydělávat peníze, že? Yes, ano. Blueprint třeba ukradnou komanda, jo, to je možný, uvidíme. No ty máme dost věcí, kráso. Uran těžíme, no. Raid complete, treasure hunt found, research high school. Tak nic. A kdo to skončil? Vy jste to skončili. Tak běžte na další treasure hunt. Waiting for Pirate Cove. Proč čekají na Pirate? Myslím si, že jsou nezávislé, a on tady jako ta fronta. Okay. Vypičkej, fungujte. Tohle je tohle? Jo, je to ono. Dobrá. Okay. Fate happiness. Cíbro, nám se to podaří, hele. Nám se to možná podaří. Já počkám na zbourání těch budov, až dokončíme to fate happiness. Možná ještě nějaký kostel postavit někde v rychlosti. Co? Nemáme na to peníze. Proč na to nemáme peníze? Jo, my nemůžeme stavět ani. To si dělají srandu. No, takže musíme čekat, jestli to... Yes! Yes! Loot raid? Jasně, proč ne? Dobrá, tak to se nám... Do. Ambasádu, nemáme ambasádu, potřebujeme ambasádu postavit a potřebujeme tam pozvat východní blok. To postavíme tady. A jo, a to je první věc ještě a druhá věc je tohle. Yes.
Oh, wow. Bude to... Já doufám, že to bude to fungovat takhle. Ha! Oh, to nebude dobrý, ale... Tak, a teď jdeme bourat ty kostely, no. Co? No, proč ne? A... A tady jsme nic neměli. Dobra. To by mělo být všechno asi. Jo, a ještě musíme nastavit v ústavě a tady state. OK. It is done, presidente. I have just had a productive exchange. Vzbourat všechny banky. Presidente, you're looking healthy. Perhaps it's more relaxing to take the orders. Tavernus efektivitou 160%. To bychom museli dát výrazně vyšší budget asi, co? Na zbouráme banku. Shit. I do not visit enough, comrade presidente. But Kuznetsov is capable, and I am a busy man. And we are not friends. Have poor 50-50, což je? Lowering the budget of workplaces decreases the wages of their employees. OK, takže já musím si hrát s budgetem a s platama lidí, aby prostě vydělávali méně peněz a byli chudí. Takže v lepších, na lepších pracovních místech jim snižovat platy, snižovat budgety. Jo, a to je main quest, takže musíme. A issue the wealth tax effect. OK, počkej, zpomalíme to. Edict. Wealth tax. OK. You gain za každého filthy rich, decrease capitalist standing, increase community standing. Dobrá. Takže to vyzkoumáme, well, thanks. For some reason, the party is quite fair, president. A to máme pur. Well, okay, easy. Presidente, máme chudí. The party tells us that justice is possible only when all people are equally miserable. Am I missing something? Main quest. Zbourej všechny mansions, všechny houses, všechny... Ty mise jsou fakt takový, jako si člověk chce hrát a ono mu to nutí dělat věci. A mimochodem jsem chtěl udělat ještě tohle. Oh, OK. Zrada. Ale aspoň jsme se to dozvěděli. Takže elektřina se drží jenom v rámci ostrovů a nedá se pře... Nebo počkej, schválně. Zkusím udělat tohle. Jo, oni to nepostavili tady ještě. Jo, aha. Tak nic, tak to postav. Co jsem ale zvědavý teda. Ne, dobrý, je to v pohodě. Tohle zbourej teda. Už myslím, že to postavili, oni to trvalo docela dlouho. A postav mi to... Tady to můžeme postavit třeba, ne? Tady? Ne. OK. A to je jedna věc. Druhá věc je Funfair Pier. Jsem jim slíbil teda, když už tak to postavíme. Jo, to můžeme... Co? Wait, what? Sam asi nevleze. OK, super, dobrý. Cesta k tomu být nemusí, takže to je paráda. Pirátěj, obchod. Ambasádu ještě. A měli jsme obchod s někým? Neměli jsme s někým obchod? Complete the loot rate, jasně. A tohle, jasně. Mauzoleum musíme postavit.
Mauzoleum, jasný, to bylo 14 tisíc, jsem si nevšim. A dobrá, treasure hunt, dostali jsme raid pointy, okay. A vy uděláte ten, počkej, s tím máme udělat co, on chce co po nás. Loot raid. Aha, takže cokoliv. To dělají piráti, ale. Jo, loot, ok. A mlíko, uran a guma. Pff, tak jo. Jdejte dál, treasure hunt. A jsme bez peněz, to je nemilý. Můžeme něco vyexportovat za slušný peníze, nic moc, ale sejra děláme strašně moc, takže sejra vyexportujeme. Čokoládu nic, banány můžeme vyexportovat nějaký, zlato můžeme vyexportovat. Já, my nemáme, 2500 nemáme, tak jo. Tak jo. Hele, ta nemocnice je zvýrazněná z nějakého důvodu, proč je zvýrazněná? What? Proč je zvýrazněná ta nemocnice? A jenom jedna. OK. Takže jdeme bourat všechny mansions, houses and country houses. Třeba to je konec už mise. Mansions. Houses. Country houses. To je taverna. Ne, to je cancel. To je taverna, tu nebourejte, pro boha. Postav golfové hřiště, to už máme. Kapitalistický ultimátum, čau. No good, Prez. The smart money has had enough of your wonky politics. We don't take disappointment lying down. Doubles all money costs, halves all trade prices, halves the brokered conversion. Shit. Doufám, že na to máme jako finance. Jsi komunistický stát, tak se nediv, že nemáš peníze. Job happiness. To nevím, jestli zvedneme. Kdo to chce? To je optional quest. Kdo to chcete vy? Okay. Cleanse buildings. My jsme udělali skládku, sakra. Canal Uno has received word that inflation has skyrocketed thanks to investor greed. El Presidente expresses disappointment in the capitalists for not being team players. Houses a ještě, je tady house. OK. A to je klinika. A tady je house. OK. To je taverna. To by mělo být všechno. To by snad mělo být vše. Tak uvidíme. Excellent. I'm so glad this loot raid, cool. Have you seen Comrade Kuznetsov, President? Tenement. We were scheduled to have a counter. Okay, tenement. Co tam je, půr? Prostě paneláky nějaký obrovský. Na to ale nemáme penízky, komunisti. Pošlete mi prvé prachy a pak můžeme dělat paneláky, jako. Tady budou nějaký peníze. Loot raid jsme dokončili, cool, tady máme. It is a great day for our comrades. Yes, standing máme dobrý s komunistama, takže to nemusíme, tenement, to uděláme tady místo těch vil. Místo, ne, jsem to udělal, no to je jedno. Asi na tom nezáleží úplně. Ne, vedle. No, už na to nemáme prachy. Pa. No, oni nás, je ta krize, že jo, oni nás ty kapitalisti zkrouhli pěkně, proto dostáváme daleko méně peněz, my tady máme 200 zlata, ale máme za to jenom 7,5 tisíce, jako.
To je docela hnus. Stimulate trade? No jo, ale trade je teďka na prd. Není, trade je dobrý, dobrá. Dobrá. Dej mi obchodní cestu a já udělám nový obchod. Pošleme banány, budeme prodávat komunistům. Not enough trade licenses? Počkej, jak not enough? Teď jsem koupil, ne? Co jsem to koupil? Jsem koupil obchodní cestu, ne? Nekoupil jsem obchodní cestu. Něco jsem koupil. Asi ne obchodní cestu. Shit. Zavětím wealth tax hamonům. Je tam. Jop. Je zavedena. Tak jo, jsem mít 26 tisíc, ok. Ale to jako nevypadá zase tak zlé. No, dobře, ta plíseň tady, nebo co to je. Ještě jeden potřebujeme. Jo, jsme stále moc v mínusu. My nemáme ambasádu mimochodem. My nemáme ambasádu vlastně, že jo. Nemáme, nebo jsem jí... Ne, jo, já jsem jí jenom... Ne, máme. Shit. Eastern Block. Ask for financial aid. Finanční krize skončila. The code word is borscht. Borscht. Ne, ambasádu nechci. Chci tenement. Zde. Já jsem to měl postavit vedle a bych tam postavil ještě jednu, no to nevadí. Můžeme to postavit rychle, aby jsme nečekali. Parking deck. Okay. It is available in a range of stylish beiges. 4 parking decky. Dobrá. No. Koukám, tohle se ještě asi chvilku potáhne tady, tyhle sty. Uhlí můžeme. Jo, další. Tohle se nám chvilku ještě, tahle mise bude táhnout, zřejmě. Vypadá to velice zajímavě. Je jako na jednu stranu je vtipný, jak vás ta hra nutí dělat věci, co úplně nechcete. Na druhou stranu zase nemůžete hrát úplně tak, jak byste chtěli, ale jestli chcete hrát tak, jak chcete, tak si hrajte sandbox a tohle jsou mise, že jo? Takže asi tak. Všechno vypadá lépe než ty koleje, no všechno vypadá lépe než jakákoliv kolej, no. Nevím, možná jsou nějaký dobrý, ale klesá nám popularita, jako... Když to bylo v mých rukách, tak 84%. Když je to v rukách komunistů, tak 47%. Doktor Zed je lepší než komunista. OK. Jo, my se musíme zaměřit na tohle sto. To jsem chtěl ještě udělat. A zapomněl jsem na to, Canary, yes, konzervárnu postavíme, tak jednu, tak vystěhujeme tady ty chudáky, tak druhou a budeme moct konzervovat potraviny, což bude určitě lepší pro náš, pro export, než cokoliv jiného. Tady zadáme ještě nějaké mise. Jo, v pořádku. Dobrá. Tak, to bychom měli zadáno. Ještě to možná chvilku pustíme. Suchdolské koleje jsou na tom dobře, náhodou. Ale to jsou jediný. Jako Suchdol, to tam nebyly, to je zase tak blbý koleje, no. Na Praze 4, myslím, že tam jsou nějaký ty... Kde Chodov Rostily, nebo co to je, to asi taky není žádná sláva. Co jsem tak jako pochytil. Jo, zátoka sviní. Dobrá, vzhledem k tomu, že nemáme žádný základny vojenský, nebo něco takového. Ani vyzkoumaný, ani... Vši.
Kde pak se nám vyloděj? Pravděpodobně někde tady. Takže půjdou tudy má, takže tady bychom mohli udělat... jednu. A... tady druhou. Tak. A jo, jsme pod útokem západních mocností, což je úplně úžasný. Jak útok dopadne, ale se dozvíme příště. Asi bude potřeba aliance se Sověty. Vidíš to. Útočím nám na... co mají furt s tou fabrikou na doutníky? A na tady ten dům. Tam možná bydlí nějaký důležitý soudruh. Request alliance. Comrade, secure this communication. Dokončíš špionáž a... OK. Dobrá, to je ale něco, co necháme zase na příště, protože pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.